A tak jsem si jako řekla, že jako tradice je potřeba držet, takže když už je po konferenci, já jsem takový, no, tak to je ale sviňárna. Dojde ti baterka. Ne, tak jsem začal. Dojde ti baterka. Se to osvědčilo. Každopádně, já jsem minulý rok tady vlastně nějaký euforii z té punkyřiny, která vlastně dopadla na očekávání dobře, jsem se opila a měla jsem pocit jako se podělit o svou euforii. A stejně tak letos teda míň opila, ale stejně tak mám pocit, stejně tak euforická, děkuju. Mám pocit zopakovat dobrou tradici banky proslovů v hospodě na afterparty. Děkuju. Se úplně bojím, to je teď jako očekávání stoupá. Ne, dobrý, jeď. Ne, já jsem na tu Plzeň, děkuju. Jste příjemná, děkuju. Prosím. Tak, a protože jako, já jsem jako, on to z toho jako nezdá, jo? Já jsem trochu plachý člověk. A já taky. Díky. Panda introvert. Já jsem to měl na videu. Prostě tady, no víc, Který se prostě projevil. Se nesmí oslovně. Takže ještě Svělej probili. ale jsme vyhnali lidi. Svělý poplakel. A teď je to zajímavý, tak reál. Tak se to rozjící Zůstaňte mi vás pak pomylem na závodní. Já jsem byl prostě ještě dom. Neblázněte, nechoďte domů, musíš říkat takhle. Vy tady s náma nechcete být. Taková dobrá parta tady. A teď je ten proslov. Já chodím spát 8, já jsem se úplně dneska pochlapil. Láčka! Že celý nenecháme rozdovádět v půlce věty, necháme odejít tady partu, která nechce si, že můj proslov. Prosím. Nemůžem, no tak to je hrozný. Ale 5 minut máme, jo? Nejlepší mi dobré. Zachováme hezky. Takže... Jsem se jako učinit myšlenky, abych nebyla plitká. Jsem zajímala jako do prostoru. No každopádně. Počkej, Blanka jde. Tak rovnou. Naschledanou. Škoda, že by se vás nerušil. Jako ten proslov se Vy taky jste byla tak vždycky se mnou vlastně. Dáváš to na Příště. For, dole, jo. Na for. Tak se mě říkám, že 17. listopadu masky na jako vyjádření vlastně jako svých vašich politických názorů nebo jakýchkoliv názorů a půjde průvod s maskama přes Karlův most na kampu a pak ještě to, jak jsem viděla tu masku. O 3 hodiny. No ty masky si můžete vyrobit, nebo se můžete jenom koupit. Dáte si to tam, já no, budou tam chodit různě jako skupiny, které budou mít různá, které budou mít různá témata. A kde jsou tam informace? Na to jo, a jinak na Damu na Malostranském náměstí si můžete vyrobit masky ještě do soboty, asi do 4 hodin. Kolik hodin to ve 3. No, do pytle. Nemusíte, můžete se jenom podívat, nebo tam můžete vymyslet něco. Je to na Facebooku, je tam spousta Děkujeme, super. Já bych čekal, že si nějaký osvícení nechudí. No, to dál je správný dělej. si voříček. Dej si Plzeň. Tak jo. Za rok děláme bezvadnou konferenci, kdybyste chtěla přijít, tak za rok už tam přijďte. No jasně. A co když skončí svět? Tak to nebude asi. Termín držíme. Tak to bude na marzu, no. Když skončíme se, tak to prdíme. To skončil, já nevím, kde žijete. Po tom nekonečném konci nebo... Tady zase někde u Herbala. Tak já si to tam najdu, tak
mě pošlete pozvánku, jo? Takže... Takže jenom abych navázala, tak by jsme byli jako úplně přetržení, tak já jsem plachý člověk. To by mě nikdo nikdy nedostal jako na stage ve vzletu a ne, to bych cípla. Ale role zázemí vyhovuje. Každopádně, co jsem chtěla říct dneska, je to, že... Jsi dostala chuť vylíst. Ne. A co jsem chtěla říct dneska, já úplně lituju, že jsem se do toho hecla. Ale nevadí, já to ustojím. Je, že loni z té pankeřiny prostě se vlastně udála jako famózní záležitost, tady v Euforii jsme popíjeli ty piva, jak jsme si gratulovali, jak jsme dobrý. A letos jsme to udělali podruhé. A pro mě, co chci říct, ale jako nebudu tady se kecávat dlouho, je pořád vlastně úplně fascinující to, že naše parta hit, když to máme jako úplně jako na férovku, my jsme fakt parta hit. Luďa, Pepa a Franta. Luďa, Pepa a Franta. A Luďa prostě. No, takže jsme si jako řekli, že... Franto, pojď si, dej tam ty mikrofony. Ticho. A pro mě obrovský, pořád jako vlastně úžas je, že naše parta hit si řekla, že do toho půjdou podruhý. A vlastně jsme překonali, z mýho pohledu jsme překonali loňský ročník. Mě pošlete pozvánku za rok. Jste příjemná. A když budete chtít, takhle jenom malý písmena, to slovám se. Děkuju, ne, to nepůjde. A je pro mě vlastně obrovskou satisfakcí, já jsem s tím měla trochu obavu, jestli ten jako druhý ročník nebude, jakože jedeme prostě z nějaký jako podstaty, jakože teda, tak jsme si udělali jednu a uděláme po druhý. A nemám ten pocit, že bychom jako recyklovali starý vyvětralý piva. A mám radost z toho, že za mě jsme vlastně překonali to, co jsme dělali loni. A obrovská pro mě inspirace je to, že parta Hits teda se dokázala poučit z loňského roku a pro mě celá ta organizace byla s mnohem menším stresem a s mnohem větší radostí a chtěla jsem vám všem poděkovat.